Co všechno v dnešním díle uvidíte? Sice to asi bude ten normální pavouk, ale... Hele, uran! Jo, máme... Jo, já nechápu jak... Kolik má vůbec EMC ten uran? 4000? Za to. No, to je to moje. A to je jako půlí. To tam vyletělo... To je toho zlata, jak kámo! Já to vidím, ty krása. Normálně z toho jednoho ložiska mám 12 zlata. Ty krása, to museli být dvě nebo tři u sebe. To bylo prostě takhle... Jakoby tady jsem to... No tyjo, to je. Nebo možná jsem... No... Tak bude se hodit, ne? Zlato je docela užitečný. Tak jakože jo, no, na zlatý česky třeba ještě k tomu. No. Čaute lidi, vítá vás Checkfader a dneska se tady u druhého dílu Stackitu a jsem tu s Gorem. Ahoj, ahoj. A v minulém díle jsme skončili tady té trhlině. No, a co nám k tomu povíš, Goro? No tak, budeme zase pokračovat tady v průzkumu, budeme tady těžit pořád, jako v minulém díle. Kdybyste někdo chtěli vidět minulý díl, jak se to puste, vyšel přednedávnem, tak jo. Čili já to asi nemusím neprodlužovat, chceš ještě jako na úvod něco říct? Asi ne. Tak jo, ještě jednu věc teda řeknu, no. Že jsme si ještě úplně na konci videa vykraftili tady tu pec, tu vám hnedka ukážu, jak se kraftí. Kraftí se, když tady Iron Furnace, tady tahle, prostě buď dáte takhle pec a takhle jakoby do takového trouhelníku železo, anebo si dáte úplně do kolečka, bez toho prostředního bloku železo do kolečka a máte železnou pec. Tak. Tak jo, já si pouštím stopky, dneska máme, co dneska? Dneska je pondělí, 30. května, půl čtvrtý odpoledne, tak stopky běží a pokud se všechno zdaří, tak byste v rohu mého videa měli mi teďka ten check jo pohled, čili jste viděli ten crafting ty pece a já si asi skočím no. Tamhle to hnedka vytěžit na hodu, počkej, já to úplně nic zlata, co dobrém. Mám. A já bych se teda ještě, jen tak ještě abych, ježmar, jsem nevyhodil železo. No, má 16 železa. Ještě abych uvedl, k čemu je tohle železná pec dobrá. Tak je vlastně dobrá k tomu, že přepaluje rychlejš, tudíž z jednoho uhlí přepálíte 10 a ne 8 jakoby věcí. No, takže já asi tady bych to jako trošku zarovnal, nebo možná ani... Tady ty se tam chceš zapýtat tady v té trhvině. Jo, asi možná, jo. A nebo můžeme udělat nějaké hlasování, kde se máme zabydlet. Tak jo, tak já. Takže teďka v popisku videa si můžete najet, pozostavit si video, najet si do popisku videa a tam budete mít odkaz na anketu. Anketu. A jaký dáme možnosti? Asi, já nevím, v hoře, nebo prostě, no v hoře, nebo v hoře na jungle str- no to je blbý, to se nic nedá udělat. Takže v hoře, vedle sopky, to samozřejmě můžu být i v hoře, když bude třeba v hoře a vedle sopky hodně jakoby hlasů, tak můžeme udělat na v hoře vedle sopky. Jestli teda nějakou takovou najdem. A mimochodem z toho jo, a taky bych sem potom chtěl, jestli bys chtěl vykraftit takový ten redstone nebo ty kabely toho redstoneu, tak potom si musíme udělat alloy furnace, jakože takovou kamennou pec nebo kamennou, to je normální kamenná tu cihlovou pec, tak. Jo, a to se kraftí z 8 jakoby těch briků, víš ne, co dělá kostních těch, co dělá skleje. No. Jo. A pojď, co jsem našel před chvilkou. A redstone, ten potřebujem, ten... Já mám ten... 16 už. Jo, já budu mít 8 a v čestce jsme měli nějaký. Tady byl poděj, tady takhle, tady v té díře. Tak, či tady vykopu to modrý. Vypadá to trošku jako glowstone, ten prach z toho. Ano, to je Nikolit. Už ho mám 62. To je vlastně z toho modu, z kterých dělá ty kabely, jak jsem říkal, z toho redstoneu. A ten Nikolit, nebo jak se to jmenuje, tak čemu dobrý? To je právě na různý ty přístroje z toho modu, jakoby... No, železo. Třeba buffery, já ti potom... Jako tě... Hele, a tu lávu ještě... Hele, safíry. Tady dole. Au. Jsou hrozně pěkný v tom texture packu, se mi hrozně líbí, jak to mají udělaný. Jo. Pak je ti hodím, fakt krásný, jedrhokam. Se budu těšit.
Ahoj, skeletík, skeletík. Hele, já no, já uteču, asi radši. A já jsem na něj skočil a zabil ho. Dobře. Ale bereme tin. Ať já jsem na něco nahoře, takový to šidivý, že... Já vyrušu teďka ten skelet, no? Či já to budu ještě dokopat. Jo, jo. Počkej, kde jsem to měl? Já beru ten, já beru tu měď. Okay. Aby měli, a taky budeme třeba dostat dost uhlí. Jo, a taky bychom možná, nebo anketu dělat, na tohle nebudeme, ale můžeme se potom vybrat, nebo ty si vybereš. Potom potřebujeme, až budeme mít nějaký elektrický přístroj, tak musíme samozřejmě udělat i jako elektrárnu na elektriku, jo? No. Tak, jako by si udělat, já ti řeknu, jaký můžeme, jo? Vodní, ta mi přijde trošku asi jedna z nejhorších, asi úplně nejhorší bych řekl. Proč? Protože za prvé generuje hrozně málo energie, a jakoby potřebuješ na to plný zdroj vody a je to takový, nevím, přijde mi to jakoby zbytečný to dělat. Já mám úplně nejradši solární, jakože panely solární. Jasně. I když je problém u toho, že to funguje jenom když je den. A taky že jo, to žere celkem jakoby, hele creeper. Hele, já nám skočím udělat nějaký meče, jo? Dobře, můžeš, ale... Ti udělám meč na úrovni diamantovýho z nějakých těch. Skeleton. Z nějakých těch safírů nebo tak. Hele, chceš modrej, červený nebo modrej, červený? Já bych se spíš udělal teďka dřevo, že tady mám velkou tmavou jeskyni a... Hele, já udělám, ať máme takový trošku... Tady je voda. Nebo ať to máme oba stejný, jako by s tím krumpáčem, tak udělám červený, OK? OK. A já bych se spíš udělal dřevo na točky, ty jo. Čekaj, já udělám ty meče. A ještě uhlí, tak já vezmu nahoře, tady jsi. Vlastně, kde seš? Jen tak jako, já tady seš. Tady jsem před tebou. Ber. A uházím. Tak. Jo, a teď mi napadla jedna věc. Aha, už venku není noc, to nevadí. I tak se sem takhle můžem dát pod stole. Jo, vidíš. A uložit si to. Jo. A já nevím, vyskynuješ si však prostě souřadnice, nebo si mám vyskynu, ale jsme se třeba dostali někam dál. Já si dám waypoint. Ten, to je lepší, chápeš? Jasně. Ještě to bude ukazovat na dálku. A tak ještě jednu věc, chtěl bys, když umřeš, aby se ti udělal automaticky waypoint na tom místě, kde jsi umřel, abys to potom našel? Jo, by se hodilo asi. Takže když dáš... Počkej, čím se to dělá? Máš M-ko, vedle toho máš něco, tím se dělá waypoint. Jako napravo vedle M-ka máš něco, s tím se dělá waypoint, jasně. Jo? To ne. A vedle toho ještě napravo máš takový nastavení velký, nebo velký, jakoby. Tečka. No, mám. No, tečka. A dej... Waypoint, jasně, už to vidím. Enablet. Jo. A exit menu, ne? A exit, ano. A měl bys to mít, když se prostě umřeš, tak ti to ukáže takový dead point. No, testovat to nebudu. Ok, tak to já teda... To je dobrovolně. Tam jsem byl na konci, ale tady jsou ještě matroše. Hele, já jdu přepálit nějaký věci, jo? A to mě připomíná, že by se možná mohl udělat další tu železnou pec, co ty na to? Asi jo, že já ti za chvilku dodám spoustu matroše, to jsem vytěžil. Ale já to asi udělám jakoby, abysme ušetřili železo, tak... Cín. Teď se hodí potom na výrobu bronzu. Cín. Ten se hodí na bronzu, ano. A jo, dobrý, už to. Stejný jako v realitě. Měď plus cín rovná se bronz. Jo, hlavně potom ten cín, nebo přepal ho klidně potom, ale ne všechen, protože potom se bude lehčí zjelat bronz. Pak ti vysvětlím proč. OK. Takže já potom dám třeba přepálit půlku, OK? Jo, třeba půlku, protože pak můžeme udělat takový dvojnásobek z té. Mám 21. To se moc půlka dobře dělat nebude. No, to nevadí, já mám ještě 53. Jo, počkej, ty přepálíš železo. Já udělám teda další tu železnou pec, nebo můžeš vykraftit ty klidně, jestli chceš. Abys, podívej se, jak se kraftí, napiš tam iron, dolů do toho vyhledávače, já jsem ti teda dal 8 koblů, abys mohl vykraftit tu pec normální. A udělej tu variantu, kde se dělá z té jakoby pece klasické, abys mu ušetřili těch 3 irony nebo kolik to. Iron furnace. Aha, takhle. To není nějak nevýrobu. Železo. No právě, ale lepší to bylo mě udělat z té pece, protože koblu budeme mít za chvilku plný truhly. Tak, čili to je jedna pec, a teďka počkej, já nemám to železo. 631. Dobré, já jsem takhle 16. Takže počkáš, že to bylo tak. A tak, já mám to. Moje první iron pec. Takže hodíme sem nějaký uhlí a jo, a toho ještě jak jsem byl udělal elektráren, tak jakoby jedna, která, co měla pravdu, že bychom mohli udělat, když už jsme v kejvce, bychom si udělali termální, která jako je na lávu, protože ta produkuje fakt hodně, jo, ta produkuje docela hodně. Tak ti to řeknu, třeba ta solární, ta základní, která z těch lepších není nějak náročná na výrobu.
No. Tak produkuje jedno EU. EU je jakoby... Jasně, prostě jednotka. No, jednotka té elektřiny. Tak, silver. No, prostě za jednu sekundu jedno. A ta termální produkuje, myslím, že 16 nebo 30 za jednu sekundu. Jasně. Protože já nevím, protože to říká, já se podívám, geotermál. To není napsané, to je napsané až to. To je napsané až v tom. A taky potom budeme se potom musíme to vytvořit ocel. Uděláme si potom. To nějak ze železa, ne? Asi. Jo, to přepálí železo znova. Iron ingot. Jo, iron ingot znova přepálíš jakoby peci. Jo, mám takový ty modrý, nebo fialový, safíry, nebo jak se to jmenuje. Jo, safíry. Tak já je vytěžím. A jsou to někde zombíci. Je. Takže možná bude spawner. Ty vypadají pěkně. No, to jsem právě mluvil. Tady je to, měď, ale teď je tu voda. Oh, přidám tady ten cín. Ty budeme mít tyjo, tolik cínu, že baterek bude. To ano, taky si říkám. Počkej, šutr, ať zastane tu vodu. Budeme na baterkovaní. Tyhle, jednu vodu zastavím a mohu tu přes tvojí strany na to snapne. Okay, okay. Dobři vodo. Ty mě ty zvuky úplně deprimujou. Ne, zombík. Tak pojďte chlapi, sekirku. No to nějak spravím. Čeky ho sekirka, tak pojďte. Hele, já možná udělám i druhý patro, jakoby... No tady je aj láva, to snapne. Tady tohle je prostě moc. Já tam tady budu dělat jakoby takový obydlí už, jo? Tak. Tím, hele, teď tak to... Teď udělám takový potuček. Počkejte, už jdu na vás. Už jdu na vás, chlapci. Tady čas bych udělal přes tu lávu takovej nějaký skleněnej, tady to by mohlo být pěkný. Hej, tady jsou normálně tři zombíci. Počkej, skoro to ne, já mám taky luk, vydrž. Tak, ale zůstal mě 3 HPčka. Tak, ok, přepadnu další tu lecínu, máme zatím se... Lapis. Hodí se vám na něco lapis? Jo, lapis se myslím, že hodí celkem na potom na jetpack. Počkej, chvilku vydrž. Pokročilej obvod se nám hodí. Jo, ale teďka sebrat. Nevím, určitě sebrat. Čeká, teďka přemýšlím, jestli se z toho kraftit celkem hodně, já ti řeknu, co se z toho dá vykraftit, jo. No. Tak určitě časem ho budeme potřebovat na lapatron krystaly, což je věc, která se kraftí z diamantů a takový věci, glowstone, na to jsou. Na nukleární reaktor, na nejlepší zdroj elektřiny, na mining laser. Nejlepší, taková laser, no to je taková věc, která se vůbec nehodí, ale to je jedno. Pak na nejlepší brnění, lab pack, to je taková věc, a na jetpack, jak jsem říkal, a takový. Lab pack je taková věc, že když budeme mít potom vrtačku, což je dobrá, vrtačka samozřejmě dobrá. Tak vrtačka. No prostě počkat, já teda něco jdu dělat už konečně. Máme nějaký cobblestone. Píčo, a skočíme ze zombíky. Goro používá strastá slova. A skeleton tu ještě jedno, to snadné, já skeleton mám mít za tebou ti pomoct? Hej, tady bude spawner, kámo, tady bude spawner na zombíky, by tady chy hodit. Ale to hodně, holo nenič, ať máme XP farmu. Se bude hodit. Neboj, já tady jenom se k němu musím dostat a... Teda nemám torčky, já jsem možná nějaký... Tady mě 4 HPčka, ty krásle, jsem měl na mále. Ale už tam vidím tvůj nick. Jo, to je možné, já jsem teďka někde dole. A tady zombík. Jo, tady hodně. Tady jsem kopal právě ten lapis a skočil jsem sem. Oh. Je, sorry. Ne, to jsem já skočil. Jo, ale jsem tě asi praštil krupáček ještě. Ne, nepraštil. Ne? To bral půl životu a tím pádem jakoby ještě jsem skočil, že jo, takže... Tak dobrý, ale tam nahoře ještě byly vodečka, tyjo. Hele, tungsten! Ukáž, já třeba točí, kde je? Tohle zavadí. Ne, tady to vedle. Aha, to je, já musím to ubí. Jen tak ti řeknu, že tungsten je... Hej kámo, máme štěstí, pojďme dělat, co tady je. Počkej. Tak, ukáž. Dva urany vedle sebe. No, se generuje jenom jednou. Pacha. No většinou se úplně jako... Tak mám vykopat? No snad v životě jsem neviděl, že dva... Jo. Snad v životě jsem neviděl, že by dva urany byly vedle sebe, to za prvé. Protože se jakoby generují po jednom. A za druhé i tak jsou docela dost vzácný, víš co? Jo. Jako není to tak úplně... Tak já to vykopu, počkej, že... Mám jeden. Jsou vzácný plus ještě tohle. Mám druhý. Hele, diamanty, přemýšlím, jestli je budem potřebovat, ani moc ne, ale jestli budem si potom udělat ti diamantovou vrtačku, tak jo.
Také vám můžou se hodit. Bacha, creeper tam byl nahoře. No jako já nemám, ale... creeper nahoře, tak bacha jo, až se budeš vracet. Safíry, o, tolik safíru, rubínu a takový. Bacha, creeper tam máš vedle sebe, jo. Já už vidím, já ho jdu zabít. Takhle zkusím zhodit. Ne, to spadne na mě. Tak však jo. Ty, to už jsi však zekilt, jo. Prostě to nejhorší pro Gora. Aha. Počkej, tak já si na ně vezmu ten červený meč a kámo, kde seš? Kde? Ty brďo. Můžu udat? Ten creeper? No. Jasně. Aha. Tak dobrý. Tady má troše ty krása. To jsem byl ještě tam nahoře. No, a já tady furt někde seším zombíky, ty jo. Si potom musíme zařídit miner. Taková věc, která kope pod sebe přímo, jakoby. Jasně. A nebo mining, to je taková programační věc. A najdu redstone. Nebo to není redstone. Je to redstone, ale hnedka vedle jsou rubíny. Hej, tak to vypadá pěkně. To ti natočím. Ale to pak vypadá hrozně pěkně, ty jo. Rubíny a hnedka vedle. Jen tak ještě u toho tungstenu, tak to je ruda, která jakoby v téhle verzi nemá vůbec žádný využití. Nic se z toho nekraftí. Ale řeknu ti, v čem je dobrá. Tím, že je to brutálně i vzácnější než diamanty, tak v tom je dobrá, tak proto je dobrá v tom, že tady je takový mod, který se mi nelíbí, jo, to ti předem řeknu, že třeba tady se dá udělat, že když se podíváš třeba, najdeš na safír, třeba, že tam máš napsaný, tam máš napsaný EMC 1... NBSP024. No a to je, že má jakoby hodnotu 1024, jo? Jo. A to je takový mod, že ty to přímo do toho stroje dáváš ty hodnoty, jo? A potom třeba, když tam hodíš třeba 8 safírů, tak si můžeš vytáhnout místo těch 8 safírů jeden diamant, protože diamant má hodnotu 8000. Jasně. A právě tam se potom dají udělat i takový, až budeš ve větší fázi, se dá udělat jakoby generátory těch MNCček. A když máš ty úplně nejlepší, tak ti to třeba za sekundu generuje 100 těch EMC, jako si děláš jakoby takovou farmu na diamanty, což je podle mě takový blbý jako celkem, jo? Jasně. Je to takový jakoby... Potom se ti zdá, že ty ostatní módy jsou hrozně jakoby jednoduchý, že jo, když máš hodně z těch surovin. To mě trošku na tom módu vadí, jo? Ale... Takže ten mod už nevyvíjou, nebo vyvíjou? Ale oni ten mod úplně celý předělali. Jo. Tam je z toho asi 10% v těch novějších verzích, je asi 10% z toho modu stejných. Skeleton, takže... Jo. Tady jsou sami skeletoni. Creeper! Tyjo, tady tak zombíku je. Já tady mám sami zase sami skeletoni a creepery teďka. No, to je další, další creeper, další zombíci. Ještě máš ten safírový meč, že? Jasně. A teda safírový, rubínový. To je ono. Tady dobrý, ten dává už stejný damage. Dává stejný jako, nebo o půlku méně než diamantový, myslím. No, tady tam dává pěkný damage. Tady těžím tu měď. No, taky, zombíci, taky jsem začal těžit měď. Pojď sem. Děká. Měď se bude hodit na kabely. Já však těžím všechno, co najdu. Jakoby z mědi se dělají, že jo, jakoby ne nejhorší kabely, ale jakoby nejzákladnější zhruba kabely. Jasně. Takže jaký jsem schválně úrovni, mě to zajímá. 16. Jsem docela nízko. Jo, a 14 jsou dia. Jsem na 20. Já jsem tady na 16 a tam mám vzadu chodba vedle ještě dolů, čili... Že nás tady podaří nějaký dia najít. Ale šíp, ten si vezmu. Dokonce dva. Takže tady vezmu ten lapis. Teď jsem u mramoru, přemýšlím, že bychom ho potom měli stěžit. Aby jsme si mohli sněhat co post... Teďka... Jo, teďka ne, teďka ne. Základní... Zabezpečení. Protože z toho si můžu udělat podlahu a takový, víš co? Jasně. Pře, jako on se ti takhle nelíbí, jo, ale z něho se dá udělat takový blok, že? Já. Já jsem položím železo místo točky. Tak. Co to je? Hej, já vím tvůj nick? Fakt? Já tvůj tam mám taky. Co to je? Zombík, teda zombík, skeleton. Pomoc, já umřu. Ne, dobrý. Pomoc. Ostaň, že zombík, tyjo! Je jich tam mrtě právě, já jsem to říkal, protože tam už... Tyjo, počkej, jsem najít. Já umřu! Počkej, jdu ti pomoct, zůstaň tam, vysi. Já mám jeden život! Zůstaň tam, kámo. Já nevím, na co umírám, já jsem tady u tebe někde. Já jsem tady! Pozor, já jsem tady u tebe! Dobrý, ale já tady mám zombíka. Vysi. Tady, počkej, pomoct trošku. Tady vidím, že jsem nějak... Jo, schody, udělám si. Tak, dobrý. Normálně bych to skočila, ale tím, že tyjo, tady toho je. No právě, teď jsem se našel, ještě to je on celý dok prozkoumaný. Ten silver se mi vůbec nechce těžit, protože vím, že nemá až tak šílený využití, ale hodí se. Já těžím všechno, že... Nemůžu, že mám nějaký silver.
A, ah, rubíny. To těch tady je. Mhm. To bude diamantů, že jo? Mám 15 safírů, jo, to je skoro, co skoro dva dia. Já mám 3. Ok, já uhlí. Aha. Safíry. Já super, co je fakt mega super, že máš fortune. No. Fortune. Kovec. Tak můžeš, myslím, že může padat i víc safíru a rubínu, mám takový pocit. Jo, to by bylo dobrý. Což se hodí, kámo. Ty už mám zase 18 minut. Jo. Protože se čas letí. Ty jo, to jo, no. My by se mohli pomaličku potom vrátit, aby jsme mohli něco připravit už. Vlastně, já mám tady věc. Chodbu už do proskoumanou, osmíce, nebo nějaký nebo nějaký přístroj připravit už. Jo, ale bacha, což tady někde pavouky. Sice to asi bude ten normální pavouk, ale... Hele, uran. Ty jo, máme, jo, nechápu jak. Kolik má vůbec IMC ten uran? 4000? Za to. To je to moje. A to je jako půlí. To tam vyletělo... To je toho zlata, jak kámo. Já to vidím, ty krása. Normálně z toho jednoho ložiska mám 12 zlata. Ty krása, to museli být 2 nebo 3 u sebe. To bylo prostě takhle. Jakoby tady jsem to... No tyjo, to je. Nebo možná jsem... No... Tak bude se hodit, ne? Zlato je docela kam užitečný. Tak jakože jo, no, na zlatý česky třeba ještě k tomu. No. Dáme vzadu, bacha, zo, creeper. To vím, ho zabiju. Bacha, bouch, ne? Ne, dobrý. A já jdu sem, že tady bylo mrtě mobů. Tady vzadu. Ještě já... Tady teče láva, kamo, proč se podívat, počkej, pojď sem. Počkej, vracím se, vracím se. Kde? Co podívat, funka. Víš, tady to kape? Jo, to jsem já zadělával tady to. Tohle se zase šutry ode mě. Děje se, já ti to ukážu, jo. Je, nevím, lávička. Tyko, se to nevteče na mě. Ty toho je, ty jo. Už to ani nebudu těžit, já už jdu zpátky. A, skvěle to. Já jsem neudělal ten waypoint, to jsem taky dobrý týpek. No to tak, myslím, že to je tu dma. Najdeš. Jdu po směru torček. No. Jo, jsem tam. Jo, tak já teď tak potom to je portnu tady ten do 8. Tak, rubíny nad hlavou, tam jdu. Takhle trošku zastavím tady ten stejný ten proud z té vody, ať nám trošku nepřekáží. Ne, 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 kam se to úplně vylilo, pomoc, pomoc. Čekat, to udělám tak, že... Čekat, takhle. To bude muset udělat takhle, to bude trošku problém. To bude muset udělat sakra vysoký, že? To je blbý, to je blbý, to je blbý, to je blbý, ale musím to udělat prostě. A co? Ještě nejde. Dobrý, dobrý, dobrý. No, už to myslím, že funguje. Dobrý. Hele, já jsem trošku zastavil tu vodu, ať tam tady neteče. Jasně. Teče? Aha, teče takhle. Kráže mi za chvilku praskne ten červený krumpáč. Už je no. Červený. Co, pojď, pojď, já tady, počkej, já tady jde přepalit ty věci ještě. Jasně. Toho mám teda tolik, že, o můj bože, my máme toho cínu. Jsem... Si počkej, až přinesu ty svoje zásoby, co má. Ty jo, my už máme přepálený stack a 20. Cínu? Mhm. Já jsem potom ještě něco dával do té PC, co jsem vytvořil, čili... Když tak bude ještě tam. A ten tu dones ještě už nepřepaluj, OK? OK. Vezmu 32 ko... Aha, toho mám taky už hodně, to asi taky nebudu přepalovat. Čo? A kolik už tam máme celkem toho uranu? Co, čeky? Halo, halo, máme spojení? Ach jo. Sorry. Co se stalo? No, můj bracha je takový trošku blázen, to nevadí. Ok, takže co čekat, jsem se trošku zamotal. My musíme dát přepálit tu gumu a my hlavně máme málo, kámo. Tam byly nahoře stromy, čo, když tak najdeme. Musíme jít to, počkat to tak, a teď to tam teda přepálit tu gumu. Ty to by teď, to by teď. Kolik už tam máme celkem toho uranu? Kolik to tam je? Hele, 4 mám. A já mám další 2, že už je to celkem 6. No. To si myslím, že je pěkný na druhý díl, ne? No, to je celkem pěkný. Praskuje ten krumpáč, mám ještě nějaký? Nemám. Ani nemůžu vyrobit, takže to tady nechám. Hej, tady ještě má troše, nechci se ke mně potknout a dovykopat to. Tady je věc, která má sr... Dobrý, jo. A já to tady ještě doosvítím. A co tady nic nespawne?
Počkej, já si tady ještě ukážu, jestli tady dám waypoint, ne. Tak, ano. Žít. Barvu, jakou dáme barvu? Třeba takovouhle. Tak, dobré. Jak se tady portuje, počkat. Já mě jdu otevřít příkazy, moment. Options, controls. V tenhle moment je dobrý, že jsem se s bráchou pohádala, protože nechce jít za mnou. Což je dobře. Tak už tě potneš k sobě. Jo. A zase tady dal waypoint a ještě tady budu dotěžit. Ach, to pak budu 4, 8. 3, 4, 5, 6. No, čus. Ale už to jsem. Takže ten tungsten uklidím do čistky. A tady okay. Máme, že... Ne, to je tin. Mám, jeď, co s ní? Baráček. Ne, ten nepřepaluj, to už máme tam stack, že jo? Stříbro, co se stříbra? Přepálit, ale jakože... Máme už další stack a... Hele, máme 10 gumy. Fakt? To je teda pěkně málo. Počkej, já jdu přepálit nějaký železo. Jsem tu gumu dal do čestky. Hele, a nemám udělat ty železní čestky? Nebo zlatý ne, můžeme udělat rovnou. Takže klidně můžeme. Počkej, ale tak já potřebuji zlato, protože to se nevyplatí dělat moc ty žlutý, ty železní moc. Jsem nedal přepalovat dolů zlato. Nebo jakoby... To tak zhruba na stejno, jedna, no nevím, počkej, to jdu udělat, jo? Ale ty česky, mám ty česky zničit, anebo, ne, udělám nový česky. Ok, takže mi dej, ale já to můžu přímo upgradeovat. Já udělám upgrade, to se dá přímo na to, že na to kliknu, ono se to automaticky udělá, víš? Jasně. Takže počkej, tady to je. Copper to iron, to nechceme, iron to gold, my chceme normál chest to iron, tady. Jenže tady není napsaný vlastně ten recept, to je ten problém. Počkej, takže já si udělám ještě tak. Myslím, že tam se dává jako doprostě dřevo. Ok, takže potřebuji jedno dřevo, mám takový pocit. A celkem dost železa. Ok. Jo, myslím, že taková seka. Rubíny. Tak, rubínový krumpáč, já to jdu ještě dotěžit, ok? Dáme dotěžit. Tak, ale mám ten, já jsem chytrý, tyjo, si to pamatuju ten recept. Prý, takže mám to. Já si to potřebuji udělat dvakrát, že? No, že taky mám problém, jsem to udělal jenom jednou, protože a teď tam mám to druhý dřevo. Ježiš, to taky, že já mám taky lagy, pečky. Tio. Ukázám, že nemáme moc dřeva, čili já bych se možná šel natěžit ještě dřevo nějaký nahoru. Hele, mám lag. Tam máme nějaký... Ok, mám lagy, takže první věc, co udělám, nebo ne, nemám, mám nebo nemám. A co? Tio, mám lagy. Ok, udělám to takhle, já udělám menší úplně ministřih a jenom si něco přinastavím a hned jsem zpátky. Ok. Teďka zmizel pohled, čekni ho, i na jiném videu. Ok, takže teď jsem to střihl a teď potřebuju, se nastavím to na 30 fps, jak v tom frapsu, víš co? Jasně. Ok. To stačí, já říkám bandikemu, taky natáčím na 30. Ok, takže jdu natáčet, teda, abych viděl, jestli natáčím. Což mi nejde nastavit za nějakého záhadného důvodu. Podělanýho. Slidný, proč to tak jako nefunguje? Tak v tom dženu, to je. Ok, takže můžu už na to jít. Já to mám vždycky v pravým horním rohu, takže ty FPSka. Asi jsem zpět? Ne, počkej, to udělám ještě jednou. Ok, tak mi jako je... Počkej, to nějak nefunguje. Ty FPSka, jakože mám F12. Proč to nefunguje, když tam mám F12? Což jsem taky doleva teďka. Dám F12. To jakoby nesnímá ten Minecraft vůbec, víš? Jasně. Jakoby F12 takhle. F12, to vykám jak blázen, ale nefunguje to. Fail. Jaj, jasné. Tyjo, tak co to je? Kdybych to dotočil OBSkem? Jestli chceš. Ok, dotočím to OBSkem. Dobře. Takže to bude, no, možná trošku horší kvalita, ale to nevadí. To nevadí. To mým malým pohledu to stejně nebude poznat a... Já si myslím, že u tebe to taky vadit nebude. Ne, jako já to... Jako HDčku, ne? Já mám dobrou kvalitu, full HD asi, aj. No, začkej renderuju ve full HDčku. Pohoda. To okay. Nevím, že vůbec stěžuješ na malou kvalitu. No já vím, ale jakoby... Ono to má, já to mám totiž co, já to nevím, že si mám jakoby... Jestli to dělám nějak blbě nebo to, ale... Explorer, co? Co? To počkej, já dám náhled. Tyjo, to bude to takový failíky zase. No tak já řečím, takže... Ok, že kvalita YouTube. Počkej, tady ještě je. Kvalita YouTube se na mě nesnímá mikrofon. Wow. Tady počkej tohle. Dobrý.
No, teď já, teď mě to snímá už i tohle. A když mám náhled vysílání, tak bude tam vidět ten technik pack. Jako, byl bych celkem rád. Je tam vidět? Počkej, to hnedka zjistím. Zajímavým způsobem mě ne... Jo, ještě klávesnice mě přestane fungovat. Dobrý, už nefunguje. Nefunguje mi otáčení. Vůbec si nestěžuju, vůbec. Tohle bude ono, kámo, teď už to bude fungovat. Tak počkej. Nebo nebude? Řekni mi, že nebudeš fungovat a dám ti facku, to fakt nefunguje. Já jsem udělal novou scénu, úplně. Já jsem v pohodě, já si počkám. Snímání hry, tady napíšu Tekkit. Oka, ty si tady vyberu Tekkit. Je to Java v Tekkit Classic přeci. Před když dám začít nahrávat, takový test. Jo, už to funguje. Okay. To ještě vystřínu, okej, okay, takže. Oka, lidi, jsem zpět, měl jsem tady menší problémy, ale už by mělo všechno fungovat. Oka, připadal se ten zlato a ten železo, už máme teda stack 10 železa. Jo, já jsem našel další redstone u uhlí, takže vytěžím aj to. Dobrý, kluk máme toho redstone, já mám stack. Já jsem tady vytěžil další 24. Tady máme ještě jeden stack, takže máme skoro stack skoro. Tady byl safír. Máme skoro dva stacky, hele. No, fakt. Tady mám safíry u uhlí. Kolik jich to bylo? Další 3. Čím mám na další štapu. Já toho železa celkem dost využiju, takže hele, co já těch upgradeů udělám rovnou víc, co ty na to? Klidně si chceš. Třeba na 4 upgrady z normál čestky na čestku? No, třeba. Tady ještě okay. Matruše. Ok, tak mám to. Takže počkejte, že takhle. Vlastně já si jich budu mít ještě víc, ok. Počkej, mě se něco stalo. Takže zatím máme dvě iron čestky, jo? Jo, dobře. A počkej, mě se teďka něco stalo. A já z nich udělám rovnou zlatý. Mm-hmm. Já aspoň pár zlatých udělám. Doprostřed železo hádám. Třeba dvě udělám zlatý, okej? Počkej, okay? Já mám teďka bílou obrazovku. Tady to mě furt točí. Pak mám dvě zlatý čestky, s tím, že udělám ještě dvě... Jo, počkej, já mám teďka bílou obrazovku v tom. Taky tu. No nic, tak neukončíme to, teďka máme stejně už zase 30 minut. Čeky? Haló. Máme spojení? Tyjo, já nechci bílou obrazovku. Jako pendikem natáčel, že? Zase můj vrážka. Moc hodný vrážka, přijde sem, vylije mi do počítače vodu. A všechno mám ty vody. Tak já nevím, ukončíme to. Oka, ukončíme, já si to je to aspoň dobrost. Oka, takže jdeš za mnou? Mám teďka místo taky tu bílou obrazovku, takže já teďka nemůžu dělat nic. Aha. No nic, tak jo, jak mi to zápraneček ukončíme, děkuji vám za skvělnutí. Doufám, že se vám video líbilo a zase někdy. Ahoj. Ahoj.